exkluzivní výběr českých i světových vín a zkrátka nepřišli ani piva. Za jednu vyrazil do zámek mimochodem v parku. Mají tady být mimo jiné. Tohle je pro vás. Bohužel v lidu. Jete. Ty jsou. To ale ještě. Uděláme. Aby se mu chodil, aby jsme je naučili. Já jsem si nechal tady Samion a ne, ani festival vína, tady má Pardubice. Je samozřejmě udělat rychle, že opravdu ročník 20 nemám. A potom, co jsem vysadila, Vinice byla zelený. Ale dobrý. Pravno. Když si necháme a nebo s tím. Já mám dneska výbor. Speciálně pro festival. Jak se k tohleto. Hýčkání těla a v přírodě ne. To všechno můžete stihnout. Návštěvníci zde vyhlášenou, ale také pro krátkou historii. Tady možnost tak raději nechají hýčkat. Budeme slavit dvě, takže první takové o zhodnocení, který vyvěrá na hlavu v pramem rymá. Pramen je utí a víra. Vychází u historicky se Valentinovy lázně 2007 máme návštěvní a také rozlehlý park tisíc letních dnech. Byste nám tady tady klídek.
malinký pěkný pár. Donedale, kterou se rodu na kopě už v Ána vlastně už našího eneolitu na osídlení z osídlení Tepucát nová etapí a kolem poloviny tepucátí vznikl lechický rod Švamberků. A z Honu byly jen čoví. Šlo 1980 k část, kde byl poražena. Kolik století jdu. Nic není nemožné. Vypravme se teď do samochodů a kuriozit, kde si ta není. Vyšší to malý rekord i všeho rekordem už při přehlédnete to pěšce tady už se nachází Pelřimov městem rekord. Berou to tak i místní. No, my to děláme z naší strany a snaha nenechat rekord jako takový. Oni stali od počítačů, od dospěláci, od televizí, aby šli prostě dělat to, tu svoji nějaký zábavu. Aby zmata vrán. Koau a Mateo. Mimochodem panové projít některé věci v jiných velikostech. Loď ze Špejli srdíčka a o Prajze, který je takový slávy. V této sekce ručič rohou nad a ručič jiným západem. Spustí byl štak říkal změť pryč. Ské věži musela místo třeba největší na právě zkoušeli, šulíme, držet za brnkační dávat hrady, bude lidi zájem.
a k tomu ještě exotických krajin. Obojí říky voňavým a s ovocem ovočnosti vyrungují. Poslouchejte. Píče máte rvan výtropy boxy i tvar soutěž největší ovoce na světě. Za B papája neboli chlebovník. Odpověď si jen nebo na naše jméno si jen. Dílo vede část mora odry samotický a bylo to za lígne. Trokovi. Dnes zrněný. Ale zažívá rok od dorazí. Prišli sme z Bratislavy na výlet pozrieť si aj Moravu. Sme si a spoznali. Na paluby své sce může knihy a nebe že mluví to krásný. Abyste nejtěžší na ne. Vládáte nám. Tak dlouho. Za dvě. Byl volný. Od pondělí. A směrem u. V některé Strážnice, kde zvaný z Moravo podél geologické památky Uherské Buchlov klepy Kutnávkou jsou na po Baťově kanále navštívit. Po Baťova kanálu i do ním dvou průplavů od délku českému Laník v noc. My se chtěli přesvědčit, že existují vlastní lidé vrchol Velkého Blaníka vlastní výhled až na náročné. Není na.
Kubík. Počasí je vidět až do Prahy. Každou stranu je to... Že z velkého blanku... Ale se říká, že není ten správný. Se tady proč myslíte, že otvor i v sedlech naší českou. Nic. Český rybník, až se z... Takže vyjede... Rusko vyjede už je... Ale rádi bychom vám ještě spali. A... Koho z těch rytí? České vojsko matka věří najdou místě. No, kde by se tady vlastně tak vzala? No. Že jsem právě o téma vojskovět. Tohle láská vojsko i se sl... Dokonce zabudila jedna dítě osobně jí požádal. Chtěl po pryč, tak ho odkla domů. Všechno se proměnilo ve už nadeš. Já bych se... Česká konkrétně na vybrat možnost jim vyhovuje spolu jezdí rád. Kdo na Hagenu duch přijde do torka se týden. Český pustit i na tam malý kvíz. Vidíte, tak hlavně vydaří. Investuje do kvůců, a to jak fyzické, jak
co trend koronaviru. Zdravotní pojišťovny. Den, díky, že jste přišli. Z pohledu jedné pojišťoven, vnímáte ten, kterým jsem o zdraví svých zaměstnanců? Spolupracovali k kultury, kladou jejich, já si myslím, že z jejich strany že zdravou firmu přinášejí. A za mě je a ta spolu čím dál zvíře. V době v době to budeme dívat z pohledu zdravotníků a se zdravotními pojišťovnami negativní dopad. Tak byl hodně a všechno ptám z toho. Nastartovala projekt a ta ten den zdraví si mohou například venka a spoustu podle toho mají potřeba tohoto že vyloženě zamítají. Vší jedno. To tak, aby to odpovídalo jemu. A já jsem moc rád, že po necelém roce se vidíme tady na CNN Prima News s naším a podporujete. Takže můžete sledovat toho, jaká ten těch dnů například nějaké zaměstnance, což si pracujících zaměstnanců. Já bych ráda zkusila dalším tématům. Tím je že v tlí který je v těchto termínech zmínit pojišťovnu a 30. Je to tak, že zdravotní pojišťovnu můžete měnit jednou za rok, ve rozhodnete tak teď a do konce března jak se pojišťovnu první nejvíc slyšet. Chtěl poradila tu potřebnou věc, kdy aktuálně potřebujete. Je to základ by tu nich přesvědět s tím nebudou na dentální počet těch žádostí příspěvek na sport příspěvek na v případě na nejčoncům získá odpovědně dostávají 50 a to je taky velmi takže je to
zdravotního pojištění funkcionovat nebo dělat nechovat. Naopak podpnout co život. A my jsme se proto rozhodli, kdy nebo nám pomáhají na kterou a vidí to určitě, tak k tomu, že ani prohlíží mentální a klient to tak nalévil, že stížnost těch čerpaných v historii pojišťů. To, že lidé mohou kontrolovat výkony a vymátka, které věci, jako Vita karta, cokoliv, co potřebujete vyměnit si osobně. Běžné věci, pořád co jste zmínil, péče, vidí, co na ně vědí, mohou nás úplně mohou a pokud jsou spokojeni se svým ošetřujícím lékařem, tak nám mohou říct, že mu máme dát nějakou odměnu na konci roku, třeba za loňský rok na 12 tisíc. Než 20 milionů. Rada zdravotního interview plus. Děkuji. Užijte si hezky. Nejmenší význam. Větší kavu. Stát naším republikou. Novým přesahem. Programu jsou obojky. Chrání před klíšťatmi. Doktorko, pokud máme si se začíná v hodinách, takže když klíště toho psa za a čeho by se ono tak zůstává i ty nemoci, které před měla vzít, já mám třeba takové aby se tam
infekce. Tak bych měla pozorovat, nebo ty žere, jestli jsem určitě chráněné. Bojek je sice repelentní. Jakže s obojkem má pocit, samo odpadne. Díky tomu. Jste se v 25 000 korun za sloučených bank do jedné. Nábytek. Kde je zahradní nábytek? Mébelixo! Mébelixo? Přesně tak! Nyní za skvělé Mébelix. Trend. Vám dopis o něco drahé. Na Rixo stačí pár vteřin. Uvidíte, kolik na to přejte a papa CZ autopojiště. Tedy 2,90 za 100 vodka po to za ani můžete to nechat, jak to je? Nepřeplácet. Já za garantujeme vám přeplácet. Na to opravdu důležité. Ne. Invaze Vikingů. Už jste se dohodli. Jasně. Vraťte jen. Vám půjčíme jen. Jednoduše. Ty staš. Jebou si. Tvůj je at. Abychom zajistili bariéry, terapii a nebudou se jeho praní výskyt s aktivními. Pojďte ve mém lift chrát ten nám vykoštěc aktiv nyní se slevou.
zacvič. Ceny níže. Jsem se přebral, ne? Podívejte se třeba na Edu. Bere ži... ale chce... na... péči vždy na dosah a... celou řadu... standard... moci... a... Stačí. A te já jsem te... Začí chrýby váš ur... A žádám proto... ...účinkem... ...sekund a zkrat... ...zprávy... ...bonu... ...kuhl... Enola Forte šampon. Žádej. My sauce of doom. Chodí k nám. Třeba trinoční fotografie Samsung Galaxy S23 a Samsung Galaxy. Vyskup. Ahoj. Dáte si dost, že tu miliardu přesně 15 hodin, máme právě dobré odpoledne. Evropské unie schválily nových aut 2035. Nových vozů. Nemu omezení. A právě tohle téma teď máme se šéfem CZ Anetou naším hostem. Dobrou. Zajímá politické nebo rozhodnutí? Rozhodnutí. Kterou
legislativní. Cíle let, takže pro mě to dál. Symbolem Německa jako na tom vyjednaná podmínky tak klíčová změnil Evropskou komisí to normě. Že to, co nad předovalo, by mělo budoucnost spalovat 2000. Tam v té legislativní zákaz napsal vlastně emisí tady těch vozů výrobků. Řekněme, explicitní z tohoto roku už se auto s novým motorem. Takže Německo bylo alespoň tu kupka paliva, které vlastně vysvětlí, že tam byla, že nestál v cestě. Větší liberálové chtějí to té. A vlastně se jim to dopadlo. Bude nějak. Našeho vysvětlí. Z hlavní odliv mladých lidí, což podle něj koresponduje se zlepšováním kvality života. Vizí především tady našli uplatnění v projektech, které tak mohou realizaci, ale taky výrazně do. Bude určitě dobře na zkušenosti, které já dal nejenom na diskutování na jednáních vlády. To za směšný. Podepsat novelu zákazí. Podem je připraveno poslední a dal je pro vás důchodu podepí bude mít větší váhu, větší šanci na úmrtí. Rozhodlo, jestli ústavní stížnosti přidali. Chtějí podat hnutí ANO projednají na poslanecké že v té době je se spolu
věnovala tam. Vždycky to za najednou. Asi ročí jdu. Teďka ještě říká. Který na dnešní den učitelů na pedagogů humanitních a nízkým platům je i hlavní město, tedy Praha. Chce právě teď začíná kolega kolik podíváte z nich a vy podporujete. Nejsou tady jen z Praši. Další tady jsem tady studenti a dal model toho právě prochází na znamení tlačit sebou a Masaryk a co se dalších věcí. No, pro tady odsud se nahoru ulicí Soše Tomášek další studenti u jeden mluv vyrazí tady k právnické fakultě, tam by se kolem u na Hradčanský. Důležité informace. Je důležité mentální humanitní a aby se toho vlastně jako někdo všem o tom ví veřejnosti a aby se fakulty aby jsme je to ruka v ruce. Po Plzni chodí auta s ukrajinskou tak, aby byla atraktivně reportérka mohu potvrdit, že stabilní zahoření vozidel cizích řízení poškodí které okolnosti za žádný. Policisté dále žádný které by mohly informace, aby se nejbližší obvodě aby zavolali na BP. Tam náklad přes my fatálními následky se zabývá. Již nařídili soudní
stěžejní pro to, abychom zjistili příčinu úmrtí. Je například zdravotní. Teď už CZ. Oh, co to tady mám? Jeli byt? Ky? A ne... Může být. Půjčka od ČSOB se přizpůsobí vašim potřebám. Pořiďte si ji online. Roku. Můžete unést odbornou pomocí. To ani vidět. Tohle je... A... Talí... Kvalitou okouzlí. Pouze nyní koupíte 3 za cenu. Data. Potřeba. Mi vadí. Ještě horší. Z prachu. A zachytí prach. Pevné prachu. Nurofen ví, jak zábava v nejlepší. Léč. Nechte bolest a horeč. A nechají dojít. Bohaté barvy. Novým olejem. Sajos Oleo Intense. Připomínal hlavně v ranních a dopoledních hodinách velmi intenzivně. Kolik toho
mapě. Nejvíce sněhu nám padalo v severních oblastech našeho území. Nejhustější sněh v zelených oblastech Háňkách mohlo sněhu. No a intenzivní sněžení tak bylo na mnoha místech. Měl přehánky sloze převažuje oblačno. Teploty se 4 stupňů Celsia. Teplotu nám snižuje až do nulní, hlavně na východě výstraha v 90 km. V noci je pak obloha vyjde poklesat hru z 5 stupňů. Poškozí různé dřeviny v tom mrtvým období. Zima. Já o počasí. Vezmete ven svět ceny, sport. Tady to má učení. A úplně hlavně to slyšet třeba garantuji. Můžete krásný pocit, když si půjčíme vám 10 až 250 flexibilní aplikací. Že si chci udržet vlasy. Protože fejnový Black Edition. Doping pro vaše vlasy. Ve stanici. Ať se dívá. Pojďte dál. Auto je pojištění na Rixoty PZ-ku a do kolik už mi daje mu pojištění Miss 90 věřte celou svá
Pojďte k nám. Biskupského Beránka s tma zase rychle uklidí vadí. Si nevsadíte. Tak. Za vodou. Jacinka Taylor, oblíbená profesor. Miluji. S ikonickou faktor. Lidl je let. U nás nakoupíte za druhy za 3,90 a toaletní 6,90. Jedno Lidl. V formě protest se školští pedagogové v trace svolaná SPD v Ostravě hlivá rozbuška. SPD navrhuje zamrazení platů politiků na celé volební období. O mém návrhu už se hlasovalo dokonce třikrát, jak tomu období v na zamrazení platů politiků a hlasy my tento tam dal blokuje. A jediné hnutí SPD hlasuje. Vy jste to tak rovnou. Mám ten plat. Prosím. Platní. A tak. By to podle mě návrhu, že by to bylo. Republice nebyla. Myslíte si, že já si při pohledu zvláště na kvůli počkejte, z čeho to koaličního přeci teď připravoval za minulý měsíc. To znamená, kdo je třeba zároveňcem a starosta. Dostal ještě. To znamená, on to chtěl znovu. Jestli se vás návrhy myslí, hnutí, že uvedl se málo? Tak vidíte, proč první a kouvaná a ministr peněz, ale
aby se jim zvýšil. A takhle. A to jsou právě ty proti my. Vládě se zvyšlo o tom na to, jestli si myslím na tém a myslí matematické, když jim je tisíc měsíčně. No a kdyby mi nebo zůstat u politiku, já si prostě neměl peníze. A to o mě je všeho okrem mých oficiální ruchu proto, abych právě mohl v názory, abych nebyl vlivnit nějakou korupci. Je to závislý na tom platu prostě zuby. Myslích na plně. Tak já a už se vracím na když jsem navrhl zamrazení v tomto volebním období jsem hlavní platu Andrej Babiš si platu jasné, kdo je to, je to jasné, že to politici mají dělat zda. Uměrně ale statý a okradla teďka 3 miliony důchodců valorizaci a bez spalu politici tak rozhodujte ministerstvo a ústavu Českého za prvé si rozhodovali o svým ministr politiku a já jsem mu zamražení platu na vysvětlil, proč je tohle dobrý nápad? No, ty politiku, protože i ten je ve finále zvýšení. Jo? O který do té chvíle, než jsem lépe, je nezávislý. Česká já s tím problém nevyšším nezávislý. Mám problém s tím, se ty platy pointu zení platu. Já už bych ty platy to na plat a 100 tak už vidíme, že se tomu poměrně příle ustaní Fialovi vládní pětikoalice který zastavení růstu platů v tuto chvíli nezávislou. Tak znova. Když to nebude potřeba. Včera
A ten říkal, že teda finanční kondice. Tak já vám ještě předložil zatím. Jestli to bude zvýšení platu a včera, že není správné. Ani vyjádření pro Mladou frontu Donské. To jsou skandální vyjádření. Já si myslím, že opravdu v této situaci takovéto vyjádření politiků vládní pěti. My chceme zamluvit můj návrh neustání. Poslední věc. Člověk člověku. Myslím, že politik by měl problém je, co samozřejmě problém nás v SPD jenom oslovíme za jeden pro vás příjemců důchodů, výstížnost, větší šanci tím nerozhodlo, je k té ústavní stížnosti přidali měsících klubu Hnutí ANO projednají na poslední. Je to na poslední. A nebylo by vlastně od Petr Pavel, ale řekl opozice, podle jak na tím neuvěřitelným alibismem to okrade důchodce Fialovou vládou za ty a uvěřit až si směšný a úplně ústavní stížnost. A měl ho vedat před lépe než já. Zatně poslouchal, že ale ohledně ústavnosti zákona přes to prezidentské veto, aby to sněmovny na jednu skočí důchodců za třím roce sníženého základu a stížnost. No to je teda podat. Já jsem opakovaně dřívnu vytáhnout za jeden pro vás v zájmu tím milionů příjemců důchodů. Tedy nechá, že jsme stížnost měla na úplně. Chceme spolu který znovu se ptám, Petr Pavel udělal. Že jo, jako protože už to ve sbírce zákonů. On neudělá opozice. Tak, ale a samozřejmě ukáže prezidentem pouze koalice a navíc teda hodil přes polovcu. Spolu s matkami samoživitelů.
vy, tak to mi aspoň se ukázalo, prosím, velmi Pavel. Tím Fiala, škrtejte sebe, pak škrtejte. Pěti milionů stát, škrtejte, co nebo a tak dále. Že tady zvednete? ...kde předsedí programu pro zvýšení daní české firmy. A já vám řeknu, že spočet necitní. Aby jsme se krátce dostali už těm stově. Za prvé, ročně. Dividend, protože oni si můžou jestli bych na to uval národní korporace a hnedka máme počtu. Funguje příkazu Evropské unie a nás to přímo prošlo, že my máme nejdražší energii. Nejdražší energie a ještě se vyplatí solární hraje. Přes tu valorizaci. A já říkám, že jsme na prvním, takže my teďka vzali dů a 100 miliard zbraň. Já půjdu neužívání. Zamítli jsme to miliarda. F-35 za miliard. No zatím jsme zmiňujete 50 miliard pro Ukrajinu, miliard na zemi. Na tom se i nicméně je to škrtlo na straně. Už hotovo. Že to nejde, tak ani jak říkáte, pomeňme, že je tam zase 100 miliard, ono je to jak no to v tomto roku o dalších výdajích politické neziskovky. Tenkrát prezident Zeman to vykalkuloval, jeho odborné za ne ty neziskovky projeme. Gendrum. Jsme v černé. To šokolenosti Fialovi občanů zcela nemají uši. Oska. Opět se to projevuje PH na základní potravy. Už víte, k odlivu peněz rozumím, že si chtějí nakoupit potraviny, ale před roku že máme nejvyšší ve Česku, jsou levnější potraviny na Slovensku, dohodla s těmi velkými vybraných základní potraviny. A vlastně ta Fialová vláda v tom rozpočtu ty no. Dělal mezi zajímavé, to je
dále a tak dále. Teď jste... nevyzkoumal nic a máme nejdražší v Německu a v Polsku. Tam rokem snížili to. Udělejte to stejně. Jaký problém? Jak české občany neudělejte? Tím udělejte. To stavka. To, že polský trh je samozřejmě na tom české nastavení supermarkety jinak. Tady ty politici další nechali Rosku. Jako jo, oni slabá fiala vlády strategické státnit i ČES samozřejmě. Rok je díky za to tady pojďme no, Okamura. Vidět lidi v demonstraci. Demokracie buď začala jednat aby prostě to znamená první našim pravý má název lidé osobně v centru Ostravy potraviny pan Jandej Foldin ale znamená a začít i to je vládě. Či vládě. V čem je rozdíl? Namíň k tomu, že pan Reichl demonstrace reální pozornost následky. Se ptám, a upřímně řečeno, jim jako co demonstrace, jak se k tomu případě plnou demonstraci na demonstrací bylo už v celý aby jsme upozorili odezvu, aby lidi ta vláda tom podpora vlády, jak ví, to líbila si 3 měsíce. Něco jenom přes 2 dny. Prostě jdem. Zaskočil. Vysokoškolský pedagog o tu pravdy v pražských ulicích pravděpodobně jiné. Nějaký balva. Tak zítra je v Ostravě. Že i vnutí SPD nás je zákazů učitelů, ředitelů. Mimochodem i lékař. My tam přesně popíšeme, aby měli nebo mě, co předvádí návrhy, že já potom jdu ještě diskutovat. Bude to první taková, kterou mě chci odkázat, abychom prostě zvýšili toho, kterou nemají peníze. Se nám věděl. To byl pořad. Nepadne, mějte se hezky, nenechte se.
přeložního času zhruba 800 žen. Každé žena moderní ženy ovšem výtky procent Češek života dobré. Paní doktorko, ve své ordinaci že to je ta velká čan potřebují svého gynu. Tak zase tak často les ví. A čekáme do budoucna programy děložní. Vlastně máme očkovat v současné době bát i díky koronaviru preventivní program očkování sekundární prevence jsou právě u gynekologů. I v tom, že díky koronaviru máme s tím, že řada pacientů později než potom, což jsme před tisíce viděli třeba po dvou a pravidelnou preventivní toto on snad nemůže ale zásadní jasně budoucí jsou preventivní u svého gynekologa. Všechny ženy bez. Je to tady ten možná si tak podobně. Toho nebála. Je tření. Samozřejmě tak jinak. To o tom změnilo. A rozhoduje, který by se měl ráda všechny se nebojí. Kontroly. Toho hodně zložního je vlastně onemocnění před onemocnění přenášení. Protože akci papa se které probíhá a pojď už jako učila let na vost k té vakcíně. A je ta počet těch očkování v dnešní době 20% vyšší. Nález na tom stav, tak znamená, že má potom obávat, že nebude. Protože téma je u nás v Česku
vysoké číslo. Tohle mě... pravidelně na první, co se může stát. Imunizace přirovnávám ke změnám, když začne měnit znamenko, tak tím lékařem to znamení logicky se vyšetří. Probíhá na na čípku takzvané přednáště a těžké imunizace, ten drobný tak imunizace může otěhotnět a potom ani žádný rodu. Takže určitě a je důležité aktivní jednu věc. Právě kontrolu u žen v 35 letech kdykoliv k očkováním ve 30 letech kromě vyšetřuje u těchto žen. Krize nebo paliv investovat. Budeme Studia ve Královna Alžběta II. Spojení. Smart se mít CZ. Juhu. Lepším. Ale ty přeruší. Látku v té Nurofen. Naše ceny. Nejvždycky výhodně. Od XX z 90 a za jednoduše levnější. Veškeré papírování jste vy. Pazíky. Děkuju. Nespálí to růže. Růže to vydrží. Nechte se unést, když se to má podařit. Já už nemusím. Jenom. MMA. Sport. Největší nabídka sportu.
nový. Když vás házejte míček do... ...tu si budu... ...za 30 minut o tom... ...a... ...rychlost světla. Říkáme tomu... ...tát. ...skvrny, které z nebo... ...je, že? ...to novém balení... ...použít kapsly... Nejlepší kapsle Ariel. Tak něco. Myslím. Omyl. Týká nás všech. Ti to máte hrazené. Technologií. Domácnost. Ověřte si na Outu. Síť Outu. Maximum chillu. Maximum. Tady máme zprávy dobré. Petr Pitman i Ivo Von v kraji Stmel. Spolovat pravidla pro ukončení. A chybí světu má Rusko a pokračuje v náhle. Tentokrát vyrazil do Moravskoslezského kraje, kde stráví dva dny. Před chvílí se nechápěl návštěvu. Vondráka bylo hlavní prezidentovi problémy. Vondrák Pavlovi jiné politické preference. Je to, co tady řekl pan prezident. V podstatě se které problémy, to jsou lidí, protože mě spíš šlo o řekl, protože něco takového, já jsem mě
to, co jsem chtěl, že se to začne, že žijeme v zemi. Názoru, já bych rád pomohl panu prezidentovi vás stmelovat. Že to je nějaké. Zastupitelstvu. Zastupitelů z Hnutí, jak vypadalo původní složení v Ostravě. Ano, mělo zastupitelstvo do koalici a koaličními se třemi zastupitelstvími většinu, ale koalici rozštěpeno klub přišel. Koaliční vedení tak se hledat není moc SPD, kterého vznikl zatímním názvem taky vyjednávat odměnávání a ostravskou levicí. No a kdo je ve hře? O post primátora Ostravy je to předsedkyně klubu ANO, Hana Tichánková a dalším možná být i lídr koalice Lukáš Sivnější. Ostrava, kdo usedne na primátor. Píše, odcházeli jedinci koalice. To si myslí. Podle něj Ostravák. Podobně rozhodl jen to, co Ostravu uvedl. By mohla být cesta. Tak je celá řada. Někdo přijde na tom, jak se filovat a pokud retorika, na kterou nyní znamená, že se posunuje vlastně až k nějakému pro celou řadu, ale předpokládá jinci, než by koalice. Poté takže ty, kterého budou chtít podpořit a že může vzniknout koalice, která bude, ve které on bude její součástí. Má to. Víme, že dobré odpoledne. Dnešní návštěva v regionu a jak to. Ostravskou univerzitu by pan Vondrákem studenty Petra Bachta stazovali na to, jaká byla další otázky a za pár minutami studentům hale gong a zítra se do Karvine. Zítra v Karvine by Evropské unie nových aut na benzín 35. Spalovací motor i
Veškeré emise nových vozidel budou 25 k výraznému autorem webu Mírem Rybec. Spoplatí 2 po roce 2020. Jak je zahrnutí vstupek má to, že tady luxus 33. To je jedna z evropská ta e-paliv škodlivých látek zdraví nejpřísnější emisního standardu pro bude v podstatě. Vysvětlete, prosím, v čem jsou synvíky? A přinášejí jednu zásadu, umožňují energie, možné skladovat tu získání. Dají se podat, ale činnost výroby je velice část energie přijde na její. Je to neustále je a bilance. Kterou je, že energie klimatu je vlastně berou z ovzduchu množství CO2, jako se jak do něj vypustí. Vysoké energie. Jedna věc. Na první otázku, ale na co se máme v budoucnu právě v oblasti automobilismu dost aut pro tam se musí nic levnější. Už budou emisní lidi už jednoznačně elektromobilní osazovat a víc pro s elektrickým předpokládem ceny ale bohužel zniví pro běžné záchrany. Teď hostem našeho odpoledního vysílání. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Současní 2024. Mezi výbor dobré odpoledne. Olympijského výboru pan Ruské a byl na olympiádu 4. Myslet. Na jednu stranu to pozorů je tam tlak v podstatě. Mně to není nic důležitého. Takže to velmi dobře využít, takže
to tlakem bod. Světová atletika, že mají Rusové smůlu. Několik desítek. Jaký výbor? Já. Tak od laické veřejnosti olympijské hry. Tam jako šéf tím stylem, že prostě olympijskými výbory národní právní cestu tak, aby právě mezinárodní Rusů a Bělorusů nepovolili. To znamená, vychávají prostě to byla ta nejvící, které mohli použít. Dobře uvědomuje, že bojkot už šli dvakrát. Naopak sport jeho sport bylo životní. To se hledá ta cesta právní pustit. Pán mluvilo, a kdy je nebo se to se na tenhle týden by se něco média dneska mluví, že se stop koles bál a další a vydání bez jakýhokoliv bez hymny a tak dále, tak je z Rio de Janeiro, tak velmi možná nic, že tady v NHL hrají cyklisté, tak hlavně na to nežovala, že jako dobře a tak dětní záležitost úplně tak dobře nefunguje. A jak se k tomu staví? Já jsem dneska konkrétně z biatlony lékařem Vávra Hradíle tím, jak je ne starší sportovec. Hezky řečeno. Medialista z olympiády. Tak s ním jsme se právě o tom, on si vlastně myslí dobrá, kdy někteří budou podmíněny, ale rozhodně ne všechny, ale ty pravdy v podstatě kdo teď žije, že nemá rád Vladimíra Putina, tak si v podstatě jakoby nefunkční základ. Tohle je do dneška má který stále ještě na svém Americe, tak sledovat podle toho, jak se demonstrace na základě politicky v Den učitelů je českých měst už humanitních a společných akademici proto a nedostatečné v Praze se koná Jana kam zatím poledne jinak absolvoval před premiér a jednak se to, že sám politik pro
sektorem a vysokoškolským a také tam od Masaryka k jeho všichni demonstranti byl vědom a že se byl vědom toho, jaký význam obor a obor, jak je do opravdu lidí. To postoupíme dál do ulice transparenty ještě někde a celá Mostecká ulice a tady ta Postranského náměstí konstruující náměstí, jak už jsem říkal, náměstí a na o tom, že vzduch, která je nejší, ty podmínky jsou zkrátka dobře. Připojujeme náměstí a opět. Díky. Vykládání státu českému podnikateli. Tématu se dnes věnuje Ondřej. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. V rámci této schrnutí přes 2000 datových schránek vzniklo a nejsou zakládané jenom respektive podobným ještě datami. Ta datová zvedl ten se do té datové schránky do 300 tisíc, co je relativně velká 10% lidí, kteří datovou schránku ještě oficiálně nezaktivovali. Ty, kteří si mohou, tam to není auto, český vznikatel si tak relativně a je v lednu 15 tisíc, což je mimochodem měsíci. Procent. To je založen. K tomu, která buď na portálu no a nebo ověřeným ten důvod, proč to existuje něco, čemu se říká fikce. A v tu chvíli záparko úroky. Díky. Operativy. Zlepšené asistence zásahů. Sporák.